Draci, palačinky a brambory v popelu byly hlavními lákadly letošní drakiády ve Velkých Pavlovicích. Ta se letos více než vydařila. Úderem třetí hodiny se totiž zvedl vítr a tak se záhy nad loukou u zámeckého rybníka vznášely draci všech barev a velikostí. Zázemí v podobě rybářské bašty pořadatelům poskytl klub sportovního rybářství a tak mohli návštěvníci kromě zábavy zakusit také meruňkové palačinky nebo svařák na zahřátí. Nacházíme se dneska na louce u rybníka ve Velkých Pavlovicích a koná se tady pátý ročník drakiády. My jsme hledali nějakou akci, která bývá na podzim, mělo to být něco spojeného s takovýma těma zvykama, kdy se sklízí úroda, sklízí brambory, tak jsme říkali, že by to nebylo špatné dělat brambory v popelu a už jsme k tomu vymysleli tak tu drakiádu. Takže vlastně jsou tady dneska brambory v popelu, pouští se draci, máme tady jako občerstvení, letos jsme k tomu přidali palačinky pro děti, takže každý rok něco nového. Základem je to, že se tady pečou ty brambory v popelu, pouští se draci, teď jsme tady měli nějaké sportovní aktivity pro děti, se trošinku jakoby i vyřádili mimo ty draky, protože hodně to je o tom, že pouští draky tatinci a to občerstvení každý rok nějak obměňujeme, takže letos jsme tady dali ty francouzské palačinky. My zajistíme tady jakoby tu louku, a zajistíme to, že ve 3 hodiny odpoledne začne foukat vítr a rodiče přijdou s dětmi a přinesou si draky. Jeden rok jsme to zkoušeli, že si tady draky i vyráběli, ale to je přece jenom na delší dobu, takže jsme si říkali, že možná bychom dělali dílničku předem na ekocentru, ale to si tady můžou jenom udělat malé dráčky, jako by takové zápěchy do pětináče. A nachystali jsme i takové menší sportovní aktivity pro děti ve spolupráci s klubem důchodců, kteří nás na těchto aktivitách podporují, takže dneska dorazili, když trošku fouká, tak jsou tady s námi dneska. Pouštění papírových draků si společně užili jak děti, tak jejich rodiče. Na všechny čekal také doprovodný program v podobě různých soutěží a následných odměn. Hlavním pořadatelem drakiády bylo Ekocentrum Trkmanka ve spolupráci s klubem seniorů a klubem sportovního rybářství. Organizovaná je výborně, líbí se nám tady, děti zatím teda pouštěli draky, dali si čaj, palačinku a vypadají spokojeně. V pořádku všechno. Já si myslím, že to je podařená akce, líbí se nám tady, důležitý, že fuká vítr. Včera nám to vypadalo všelijak, ale jsme spokojení, je tady svařák, dobrá nálada, děti se zabaví, takže nemusí sedět doma u počítačů, takže super, já si myslím. Jak tuto akci hodnotíte? Výborně, fuká větříček, tak je to fajn, paráda. A navštěvujete ji pravidelně? Ne, jsme tady poprvní, my máme vnuky v Praze a už velký, ale došli jsme se podívat za kamarádama. A zalítali jsme si dráčkem, tak je to super. Co tě tady nejvíc bavilo dělat? Pouštět draka. Ahoj, řekni mi, jak se jmenuješ? Iva. Ivanko, a jak se ti tady dneska odpoledne líbí? Strašně moc. Co tě tady nejvíc bavilo dělat? Pouštět draky.